závěru našeho malého představení. A úplně na závěr bychom se s vámi chtěli rozloučit písničkou, která nás tady provázela ten celý večer a která nám přináší důležité vánoční poselství. A tak bychom vám přáli a nám všem, abychom i tady ty Vánoce mohli prožít opravdu v míru a naději. Je to teď aktuální a tak si to přejme. Oh, yeah.